Dá se začít, dámy a pánové, bratři a sestry, kluci a děvčata, zkrátka děcka. Mám takový jeden dotaz. Mám dojem, že mezi vámi bude už málo těch, kteří ještě nepřijali svátost biřmování. V minulém čase to bývávalo dost obtížné, tuto svátost přijmout. Dnes máte biskupů, ne že by se s tím dali dláždit cesty, ale přece jenom o něco víc, než když byl třeba jenom pan kardinál Tomášek v celé České republice. Dneska máte možnost tuto svátost přijmout a asi jste ji většinou už přijali. Bývá to vždycky velmi slavnostní den v životě farnosti a jak jsem si přečetl kdysi v jedné takové příručce pro kněze z minulého století, co mají všechno připravit, když má přijet biskup, tak tam je také psáno, že za zvuku zvonů blíží se velekněz. A tak jste to možná už taky tak prožili někdy takovou tu slavnostní atmosféru, kdy se udělovala svátost biřmování. A byla to asi slavnost nejenom farnosti, ale také vaší rodiny a především vás přímo zúčastněných. A měli jste svého kmotra a ten vám určitě dal nějaký dárek. A tak se skoro chci zeptat, ale teď tak v pravdě, kdo z vás dostal k biřmování hodinky? No ruce navrch, sem tam se nějaká ukáže. Kdo pak dostal horské kolo? To také se dostává. Dostávají se i videa a počítače. Je mezi vámi někdo, kdo nedostal nic? Prosím, zvedněte ruku, kdo nic nedostal k biřmování. Hele, ale teď mě jako opravdu valíte, protože každý dostal. A dostal především... Přece dostal především dary Ducha Svatého. A těch je moc. No. Docela bychom si mohli i ty dary Ducha Svatého vyjmenovat. Jestli je umíte schválně, po pořádku, dar moudrosti, rozumu, pojďme dál, rady, síly, zbožnosti, umění, bázně boží. Tak, uměli jste, máte jedničku. Ale právě ten první dar je dar moudrosti. A právě o tomto daru bylo vlastně i dnešní evangelium, o tom, jak se získává boží království. A to bychom asi chtěli získat všichni, ale všimli jsme si v tom podobenství, které nám pán Ježíš říkal, že k tomu, abych mohl získat ten poklad božího království, semhle tamhle se musím asi také něčeho zříct. Ten obchodník, co věděl o té perle nejkrásnější, šel a prodal všechny, které zatím naschromáždil, jenom proto, aby získal tu nejkrásnější. A ten zase s tím polem, který zjistil, že je tam poklad, šel, prodal všechno, co měl, aby mohl koupit to pole a mohl získat ten poklad, který tam byl skrytý. Možná by leckdo řekl, páni, to byli ale hloupí lidi, všeho se vzdali, všechno prodali, jenom proto, aby jeden získal jednu perlu a druhý zase jeden jediný poklad, k čemu jim to bude. Ale to je právě ta moudrost dětí božích, o kterých jsme hovořili už ráno, kteří mají ducha božího, ducha Kristova, které se staly dětmi božími, aby měli právě tuhle tu moudrost umět se třeba i něčeho zřeknout. Moudrost dětí božích. Sám pán Ježíš nám přece říká, jestliže se něčeho zřeknete pro boží království, stonásobně vám to bude vynahrazeno. Myslím, každý z kněží, který se zřekl třeba rodinného života, vám dosvědčí, že získal stonásobně víc. A já, když jsem si to tak teďko spočítal, dneska ráno se mě ptali, kolik že mám sebou účastníků z ostravsko-opavské diecéze, tak můžu s klidným svědomím říct, když já jsem se zřekl svého rodinného života, tak jsem si tady přivedl 572 dětí.
A to přece vůbec není málo. A to myslím jako opravdu doslova, protože svatý Pavel nakonec také říkal, že v bolestech vás rodím. A věřte, že pastýř má opravdu velikánské starosti o ty své ovečky, o ty své duchovní děti a kolik už jich člověk za ten kněžský život získal. Skrze křest stali jsme se příbuznými duchovně. Při udělování svátosti biřmování pochopitelně jsme se stali také duchovně příbuznými se všemi těmi, který jsem kdy svátost biřmování uděloval. A není toho málo. Kolik mám svých duchovních synů, když jsem vkládal ruce při kněžském svěcení. Víte, kolik je to darů pro mě, co člověk přijal už od Pána tím, že kdysi dávno někdy řekl před těma, co já vím už, musím chvilku počítat, 28 a 5 je před 33 roky, když jsem Pánu řekl, ano, jdu za tvým voláním, když si mě volal a řekl si, vezmi svůj kříž a následuj mě. Člověk přijímá nějaký ten kříž, včera jsme o tom rozjímali s otcem kardinálem, ale vždycky je v tom právě zřeknutí se něčeho pro Boží království. A v tom je to tak veliké a krásné. Každý z nás má přeci možnost se něčeho zříkat pro Boží království. A tak se člověku přitom vždycky tak vybaví vzhledem k té moudrosti křesťanů. Tam ten dialog Vericha s horničkem, jak Verich připomíná, a co takový Noé, který postavil loď na kopci, a horníček říká, loď a na kopci? A odpověď, no oni ty blbí se mu tenkrát taky smáli. Moudrost křesťana je také v tom, že se umí něčeho zřeknout, aby mohl získat věci daleko větší, aby mohl získat skutečně ten poklad. Svatý Petr to dneska v tom prvním kázání také říkal. Ten, kterého vy jste přibyli na kříž a mysleli jste si, že jste zvítězili a že jste vyřešili kauzu Ježíš, ten vám vstal z mrtvých, ten překonal smrt, ten vám, dá se říct, vypálil rybník, protože mysleli jste si, jak jste to parádně vyřešili, tam nějakých 30 stříbrňáků jste dali tomu jednomu, co zradil, ale on vstal z mrtvých, neboť on je život, on je vítězství. On vám dává ducha, ducha pravdy, ducha parákleta, který přichází, aby v těch apoštolech všechno obnovil, aby jim dal ten nový elán pro hlásání evangelia. A toho ducha v souvislosti s tím pokladem dává také nám všem, aby nás obnovil, aby nás učinil církví, aby nám dal sílu vydávat svědectví v 3. tisíciletí a chcete-li v 21. století, protože navíc to asi nestihneme, to budeme muset zase předat my, to svoje svědectví, svůj elán, svoje nadšení těm dalším generacím. Až budeme třeba jako babičky a dědečkové s fajfkama takhle někde sedět v koutku a modlit se ten svůj růženec za další generace.